Krvavá Mary. Pojem Krvavá Mary je znám snad skoro po celém světě. Tato legenda se vypráví a předává mladším generacím už po mnoho let. Ale kdo to vlastně je? Na tuto otázku dosud není jasná odpověď, protože v současnosti existuje již přes 50 různých verzí. Jedna říká, že to byla zahojená nevěsta, podle jedné z legend Mary měla být v minulosti krásná dívka, kterou ale někdo velmi zohavil a zavraždil. Jiná legenda říká, že by to mohla být Panna Marie. Další tvrdí, že je to čarodějnice a některé zas, že by to mohla být dcera nebo manželka samotného satana. Ovšem jedna z nejpravděpodobnějších teorií či příběhů je ta, že se jedná o Marii první Tudorovnu. Její existence je dokonce doložena. Říká se, že se celá léta snažila o potomka, ale nedařilo se. Když se nakonec povedlo, po 6 měsících dítě zmizelo. Nikdy ho nenašli. Marie se z toho zbláznila a celé věky prosedila u zrcadla. Tato žena má již mnoho jmen a přezdívek, například Bloody Bones, Hail Mary, Mary Warrington, nebo také Mary Jane. Na světě je mnoho lidí, kteří se snaží Mary vyvolat před svým zrcadlem. Pak už se to všude liší. Temná místnost, svíčky, zaříkávací formule. Nejčastěji je snad to, že musí třikrát vyslovit její jméno a upřeně zírat do zrcadla, které by mělo být kulaté. Také si říká, věřím v tebe, Mary, nebo mám tvé dítě, Mary. Je toho spoustu. Povídá se, že je přitom také potřeba kropit zrcadlo vodou, či mít nůž v ruce. Nejdivější je snad to, že prý stačí projít kolem zrcadla a Mary už bude mezi vámi. Jak se vlastně má projevit její přítomnost? Je to jednoduché. Děsivé skřeky a krvavé šrámy a škrábance na vašem obličeji, které vám má způsobit právě Mary. Střepy zrcadla či svým dlouhými nechty. Měla by vás dohnat k šílenství, zahavit vás, nebo hůř, zabít. Proto, když ji vyvoláte, měla by být děsivou podobu. Krvavé oči, bledý obličej a vražený výraz. Příběh Krvavé Mary není vlastně úplně jasný a říká se, že se mstí, což by odpovídalo vražedně či krádeži dítě. Od toho je možná odvozena jedna z vyvolávacích formulí. Zkrátka, Bloody Mary je známá městská legenda, která má možná pravdivé základy.